Dobrý podvečer, vážení přátelé. A jak čas pokročí, tak už tady musíme ve studiu svítit, takže už začnu zase říkat ne dobrý podvečer, ale dobrý večer. Dnešním hostem je ekonom Karel Janko, znáte ho, a znovu opakuji pro některé z našich posluchačů, kteří se ptají, proč tady nemáme ekonoma, že ekonom Karel Janko tady u nás vystupuje pravidelně od samého začátku. Takže Karle, vítám tě tady u nás ve studiu a přeju ti dobrý večer. Tak děkuji a vítám všechny přátelé, a to nejen v Čechách, ale i na Slovensku dneska, jak jsem byl informován. Dnes, vážení přátelé, ale jak jsem upozorňoval už včera v té anonci, se nebudeme zabývat ekonomikou, ale budeme se zabývat celkovou situací a geopolitikou s tím, co nás tady čeká a co je připravované. Takže Karle, tak, máš to připravený, tak začni. Takže dnešní povídání jsme si nazvali Kapitalismus skončí, co bude dál, tak jak je to v programu. Pro vaši informaci a orientaci předem uvádím, že jsem dnešní naši relaci rozdělil do tří témat. Tím prvním tématem je analýza stávajícího stavu politiky a ekonomiky, přičemž vynechávám aktuální otázky dneška. Druhým tématem je informace, jak si další vývoj společnosti představují představitelé NWO, čili New World Order. A třetím tématem je zamýšlení nad tím, jak by se měl vyvíjet svět dle mé vize. Takže začneme. Pokud se nepodaří NWO celý svět zotročit, jak tak, to mají v plánu. Tak. Takže v té první části teda zopakuji jen ty mé předchozí výstupy, a kdo posloucháte tento pořad pravidelně, víte, že jsem měl v lednu a v březnu tohoto roku na programu téma Zdroje rozvoje lidstva. Toto téma jsem si vybral v prosinci 21 zcela záměrně a mělo být základem k pokračování v další, tedy i v tomto dnešním pořadu, ve kterém chci trochu prognozovat otazníkem politický, společenský nebo hospodářský vývoj v Evropě. Zcela ve stručnosti proto jenom připomenu pro ty, kdo neposlouchali závěry z té mé předchozí relace na tomto rádiu o zdrojích rozvoje lidstva, kterými jsou voda, půda, kovy, energie a pracovní síla. A to proto, že jsou základem, ty předchozí relace jsou základem toho politického vývoje v Evropě, potažmu na Ukrajině, i dokladem k tomuto pořadu. K těmto datům jsem se odkazoval i v minulých pořadech. Takže teda voda, půda, kovy, energie a pracovní síla, s nimi to vypadá tak, že voda, její množství je sice na země kouli konstantní, ale je nerovnoměrně rozložená a v místech potřeby mnohdy také kontaminovaná. A té pitné vody bude čím dál tím méně a zvláště klesá hladina spodních vod. Půda. Postupně celosvětově i u nás ubývá a je znehodnocována hnojivy i pesticidy. Přibývají rapidně i suché oblasti. Kovy. Vzhledem k průmyslovému rozvoji je jich ve všech sortách v podstatě nedostatek. Přeplácejí se a nestačí ani jejich recyklace. Energie. Je to uhlí, které pomalu končí, jádro, na které zelení plivou a v Německu je chtěli odstavit, ropa a plyn, kterých jak je asi tak na 30 až 60 let, podle toho, které ty, toho druhu, a který si Evropa svými sankcemi chtěla odstavit, a alternativní zdroje bláznivých zelených grét, vítr, voda, slunce a tak dále, kterých je jenom 8%. A to radikální zvýšení spotřeby se týká především 20. století v souvislosti s nárůstem populace. Z toho vyplývá i trvalý hlad po energiích a zároveň i boj o ně. Pracovní síla, no těch je dostatek, že počet obyvatel se ale v posledních 500 letech zvýšil 13krát a spotřeba energií stoupla 115krát.
Jen za posledních 100 let se zvýšil počet obyvatel téměř na 5násobek. Nevím ale, proč ta plánovaná redukce obyvatel se má týkat Evropy, která má koeficient porodnosti hodně pod dvojkou, někde až na 1,5. Protože však mám já i řada posluchačů i občanů kontroverzní pohled na to současné dění ve světě a zvláště na východě, je jasné, že jsme k tomu pohledu nějakým způsobem determinováni, tedy věkem, rodinou, vzděláním, majetkem, profesí, politickou příslušností, mainstreamem, ale i korupcí v podobě parlamentních a senátních křesel i prebendami, které z toho vyplývají. Proto lidstvo opakuje stále i své chyby. Historie je totiž krásná a poučná věc i jako věda, někdy je však nežádoucí. Musím prohlásit, že historická data sice najdete na internetu, ale historické souvislosti vám již často unikají. Je to zoufalství nad dějinými neznalostmi naší mládeže, ale i těch, kteří již vyrůstali po roce 90. Tak já bych k tomu úvodu, co jsi tady říkal, řekl jednu věc. Možná si někdy pamatujete ještě, vážení posluchači, jak se před tou krizí na Ukrajině začalo hovořit o nastávající krizi mezi Ruskou federací a Spojenými státy a Velkou Británií v oblasti Antarktidy. Tehdy prohlásili představitelé Spojených států a Velké Británie, že je nemravné, aby si dělali nárok Rusové na ty oblasti, které mají. Ono to mělo svůj, a spělo to tam dokonce k konfliktu, ono to mělo svůj důvod. Ruští vědci totiž objevili v oblasti ruské Antarktidy, to znamená v oblasti, která patří pod Ruskou federaci, objevili tak ohromné zásoby ropy, že by to pokrylo světovou potřebu té ropy minimálně na 150 let. Takže o to se tam chtěli prát. A tato krize, která je tady vyvolaná, je naprosto umělá právě z toho, co vám potom řekne, z důvodu, který vám řekne potom Karel Janko. Tak jenom jsem chtěl připomenout, pro svět, kdyby byl normální, tak na 150 let je ropy dost. Je to tam v oblasti Jamalu, je to na sever od Uralu. Ano. Ale vraťme se na zem a v souvislosti s výše uvedenými skutečnosti konstatují, že volný trh a svobodný kapitalistický řád, za který loboval Klaus, je již dávno jen chimérou. Vše, a nejen v ekonomické oblasti, tedy průmyslu, zemědělství, obchodu a bankovnictví, vše ovládají nadnárodní monopoly, a to i v médiích, ve zdravotnictví, školství, kultuře i sportu. Co tedy dál? Kapitál, a teď bych řekl, co je kapitál pro posluchače, je to tedy vše to, co je buď to ve hmotné podobě, anebo v té peněžní podobě. Jsou to podniky, je to majetek, ten běžný, který lidi mají, je to obchodní organizace, jsou to peněžní úspory, peněžní vklady a na burze. Kapitál zkráceně bych řekl, že je vše, co má nějakou prodejní cenu. Tak. Takže kapitál narazil svým ekonomickým objemem výroby na hranice státu a proto potřeboval expandovat do většího celku, což se stalo po roce 1989. Výsledkem toho procesu v Evropě je Schengenská smlouva. To je volný pohyb kapitálu, volný pohyb osob a volný pohyb pracovních sil. A financí. Kapitálu. Kapitál. Tak. No takhle. Financí taky, pochopitelně, protože oni potřebovali kupovat nás kupovat. Tak. Dále narazil na omezené možnosti manipulace jednotlivých států i jejich obyvatelstva. Evropská komise
Výsledkem jeho snažení kapitálu je teda prosazení Lisabonské smlouvy s masivním tlakem Evropské komise na koncentraci moci. Zajišťují to tisíce zákonů, s povinností je aplikovat v jednotlivých státech pod trestem sankcí a vydírání, statisíce předpisů a doporučení k implementaci ve státech Evropské unie. To je fašizace Evropy. Fašismus má svoje charakteristiky a toto plně už odpovídá tomu procesu, který se v Evropské komisi děje. Je zcela evidentní, že dnešním vážným problémem Západu je zajištění energetických a surovinových zdrojů rozvoje. A ta honba za zdroje je historická. Vždy šlo o ovládnutí zdrojů, tak jako ve středověku, tak po celé 20. století se dvěmi světovými válkami, tak i dnes. Jak říkám, skončila doba obžerství, tedy spotřební společnosti, a teď se budeme divit. Gentlemanské dohody. Výrobců i obchodníků z doby raného kapitalismu byly nahrazenými kartelovými dohodami, monopolem výroby i moci, korupcí, lobbingem a kriminálním chováním i kriminálními činy. Probíral jsem to posledně. Teď se ptám, proč stojí v létě zelenina, mléko, máslo, ovoce, hadovka, okurka stojí 25 korun. V létě máslo 60 korun, mléko, když je, ovoce kolik stojí, no to prostě není možné tohleto prostě přehlédnout. Spráskat je a vyhnat. Přeze všechno jeho snažení, tedy toho kapitálu, se kapitalismus dostává pravidelně do cyklické krize a nyní se dostal i do systémové krize, která postihne všechny rezorty, včetně bankovnictví. Pochopitelně, že to představitelům jednotlivých států i deep stateu vadí, a proto se snaží vymyslet a upravit systém, ale rozhodně ne ten společenský řád, který by odstranil jeho dosavadní chyby a slabosti a zároveň nastolil možnost absolutistického vládnutí. K tomu se pořádají pod patronací různých spolků celosvětové konference. Nedělejme si iluze o vedení společnosti, tedy států, této západní části našeho světa. Jsou to zcela jiné osoby a instituce, než ty, které nám jsou předhozeny k přežvíkání. Tady bychom měli spíše zalovit ve vodách Bilderbergu, Davosu, trilaterální komise, Council for Foreign Relations, světových bank, zednářských loží a dalších spolků. A Spenu. Ano. Rozhodně to nejsou ani ti naši vlastizráci ve Strakovce. Jsou to jen skorumpovaní poskoci, kteří dobře vědí, co dělají, rektoskopují, kde mohou, plní svoji úlohu a úkoly, jsou za to dobře zaplaceni a jsou připraveni zvednout krovky, až to praskne a pak zmizet. A jistě mají za sebe připravenou i druhou garnituru. Jak jsem říkal, nic se neděje náhodně. Před 30 lety si Západ pomohl z krize hospodářskou i politickou anexi střední a východní Evropy, ale jeho potřeby a možnosti jsou opět vyčerpány. Dnes potřebuje za zdroji postupovat dál. Drang nach Osten. A humanita a demokracie jsou k tomu jen lživou zástěrkou. Takže suma sumárum. Podstatou existence současného monopolního kapitalismu je tedy jeho expanze politická, ekonomická, územní a centralizace moci, pokud možno s trvalým 2% přírůstkem HDP. Takže to byl ta první část a pokročíme k té druhé. Čím se tedy dostávám k druhému tématu našeho pořadu, kterým je informace, jak si další vývoj společnosti představují představitelé NVO, tedy Nového světového pořádku. Napsal o tom Petr Hájek ve skvělém článku Svět se nachází na rozcestí, ze kterého s jeho svolením následně cituji. Jeden z architektů NVO, tedy Nového světového řádu, nověji velkého resetu, Klaus Schwab,
píše o opatření, které mají pomoci prosadit plán ultraglobalistů na tento nový normál v uvozovkách. Za prvé, je to zavádění tvrdých forem sociální kontroly, QR kódy, covidové pasy, sociální distance, omezování prostorové mobility lidí. K tomu přidám i elektromobilitu a jakožto elektrodebilitu. Omezování práv starých lidí, co by balastu, pod záminkou péče o ně. Likvidace nedotknutelnosti soukromého života. Cenzura a korekce jednání jednotlivců i celých skupin a mnoho dalšího. Těmito opatřeními se přechází od kapitalistického přivlastňování materializované práce, tedy zisku, k přivlastňování a následně zneužívání nehmotných i výrobních faktorů, společenských i duchovních, čili zotročení celého člověka. Je to zrušení hotovostních peněz. A tady bych vložil ještě, plaťte pokud možno hotovostně, protože přesně na tohleto ten západ, ten deep state jede, že čím dál tím víc se budou používat karty, čím dál tím méně hotovost a v podstatě oni řeknou jednou, nepotřebujeme už hotové peníze, používají se málo, plaťte vše. Buď to kartama, anebo tím mobilem. Názorný příklad, jak to sofistikovaně do lidí spou, je Lidl. Ano. Lidl teď udělal soutěž, že kdo bude platit kartou, tak může vyhrát velikánské ceny. Ano. Jo, a lidi tedy začali platit kartou, aby něco vyhráli. Přitom si neuvědomují, že si právě touhletou soutěží na sebe přijou bič. Jistě. Takže přesto zrušení hotovostních peněz, kontrola vašich financí bude a platby jedně přes kartu nebo později přes telefon s následnou kontrolou a omezením nákupu, pohybu osob, bonusy, malusy až čipy pod kůži. Jak dopadne ta kontrola? Hovořil jsem na tom minule v pořadu o 4. průmyslové revoluci. Za druhé, jsou to právě lockdowny, které drtí malé a střední podniky. Lockdown je prostředkem globálního přerozdělování světových aktiv, čili majetku. Bez něhož nelze nový řád vytvořit. Ve 24. kapitole prvního dílu Kapitálu popsal proces prvotní akumulace kapitálu Marx. Bez něhož by nebylo možné zahájit vlastní kapitalistickou akumulaci, tedy bez té koncentrace akumulace kapitálu. Jeho hlavní formou bylo vyvlastnění. Vyvlastňování lidé byli vyháněni z půdy, to je zbavování výrobních prostředků a majetku. Totéž se děje dnes, odchod z kapitalismu a vstup do něj jsou zrcadlově podobné. V novém postkapitalistickém systému se vytváří nová masa ožebračených lidí jako objekt vykořisťování a odcizení. Za třetí, maximální oslabení, to jsou ty plány tedy toho NVO, maximální oslabení a v dlouhodobém horizontu zničení národního státu jako instituce moderní doby, stejně jako mnoha ústavních práv a demokratických svobod, které byly vydobyty bojem, krví a potom mnoha generací evropských proletářů a středních vrstev. To vše se resetem vynuluje. Nová normálnost je bio-eko-techno-fašistický výsledek povstání elit postzápadu. Čili těch elit, které se dostávají tím novým tím NVO do popředí a k moci. Obecně je třeba říci, že současní ultraglobalisté jsou přímými dědici německého nacismu a trockismu s jeho nadřazenou rasou a s jeho globální permanentní revolucí. Globální digitální koncentrák pro masy v důsledku povstání elit je spojením nacismu a trockismu. Ale to je na vedlejší, na další jednání. Za čtvrté, distanční vzdělávání pro 80% populace
jako odříznutí obrovské masy lidí od skutečného vzdělání. Kam dospěla indoktrinace našeho školství v současné době, je již dostatečně známo. To jsou tedy, stále mluvím o těch plánech. Co na nás chystají? Co na nás, ano. A co už provádějí? V podstatě ano, to už tady jede. Za páté, informační teror jako prostředek destrukce občanské společnosti, neustále strašení novými epidemiemi, klimatickými katastrofami, hladomorem a lidé propadají panice zásluhou těch, kteří by měli svým postavením lidi uklidňovat a zbuzovat v nich důvěru, tedy státníků. Na začátku roku 2020 například Merkelová a Boris Johnson Němcům, respektive Britům, namluvili, že zemřou miliony lidí. Žádné však miliony nezemřely, ale strach už byl jednou zased. Stejné to bylo u nás a na Slovensku. Je to poselství od nich. Je to poselství, objeví se nové viry, nové epidemie, nové problémy a ještě děsivější. A vy musíte, musíte, musíte s několika tečkami. Zase jenom dodatek. Již před 9 lety jsem tady měl pořad, bohužel to není v archivu, protože to bylo na jiném rádiu, ale z tohohle studia, přímo z tohohle toho místa, o tom, co má v plánu nový světový řád. A tam toto všechno bylo naplánované. Tenkrát mi říkají, že jsem blázni. Ale už tehdy před 9 lety se tam hovořilo v těch plánech NVO o depopulizaci země tím, že veškerou populaci na země kouli poskytnou nevyléčitelné pandemie virů a nemocí, o čiž se tedy ten nový světový řád vehementně snažil vys Bill Gates. Tak. Takže opět sečteno a potrženo. A teď se musíme zmínit o něčem, a to je o našem trestním zákoníku, který v podstatě kriminalizuje všechno, co může z této oblasti. Takže dovolím si říct, že budeme používat pouze podmiňovací způsob, tedy v otázkách, a vy si to náležitě upravte. Takže všechno, co v následujícím tedy několika minutách tady proběhne, tak je pouze v otázkách, protože to se nemůžu nic tvrdit, ale mohu se ptát. Takže není tu snaha Deep Stateu zakonzervovat a utužit současný monopolní kapitalismus s přijetím otrockých zákonů a s využitím genetiky i výpočetní techniky naprogramovat a usměrnit život společnosti i jedince mainstreamem, lockdowny, korespondenční volbou, elektrodebilitou, cenzurou a podobně. Dále, není i Green Deal účelově předhozený problém ke změně paradigmatu, tedy vzoru chování lidstva? A není to účelově v dimenzích potřebných pro světovládu? Dělám pomlčky, abyste si to mohli náležitě promyslet, co tady říkám. Není pumpování nekrytých peněz do oběhu jen cestou k umělému a nesplatitelnému zadlužení obyvatelstva? Nebude české hospodářství zahnáno do dluhové pasti? Není ukrajinská imigrace jen zástupná za tu africkou? Potřebujeme tu vůbec další pracovní sílu? Tak k tomu mám jenom připodotek. Ono se o tom nehovoří. Ale vážení přátelé, nejenom, že tady máme na 400 tisíc emigrantů z Ukrajiny, těch válečných uprsvíků, ale máme tady největší příliv těch arabských a afrických migrantů od roku 2015, kdy ta migrační vlna jakoby začala a kulminovala. Teď se o tom nehovoří, všechno překrýval COVID, potom všechno překrývala Ukrajina, ale my tady máme největší počet
těch imigrantů, které jsme kdy zachytili. A to je jenom zlomek toho, kolik jich tady je. Ano, takže ano. Ta migrace těch afrických a arabských muslimů, protože to jsou většinou muslimové, tak ta pokračuje nejenom s nestenčenou, ale se zvětšující se silou. Na to nesmíme zapomínat. Prosím. Tak, takže nebudou tu náhodou do několika měsíců 10 000 nových nezaměstnaných v důsledku imploze hospodářství? Nečekají na to supy západu a hlavně válkou nepostižené Ameriky, tedy USA, na levný výkup majetků? Není proto ta krize, i tato krize účelová, tedy když už je krize, tak ji pojďme využít. Tedy to je otázka z hlediska kapitálu, ale já dodávám i to, že bychom ji mohli využít i my, tedy obou straně. Vše to spěje k zásadnímu zlomu a já se ptám, co my všichni děláme proto, aby se výše uvedený Švábův scénář nerealizoval. Tak a teďka, vážení, musím dodat jednu velice zásadní věc. Česká republika, my jsme se o tom s Karlem bavili před vysíláním, Česká republika patří mezi východoevropskými postsovětskými nebo postsocialistickými zeměmi k zemím s nejvyšší mírou úspor. Žádný jiný stát bývalého socialistického tábora nemá tak šetřivé lidi, jako jsou Češi. Ty úspory českých občanů, ty řekne potom Karel, má čísla, ale o co se teďka hraje, a to prosím je velmi důležité, v současné době to naše vláda podporuje, hraje se o to, aby se českým lidem úspory sebrali. Jak? Ohromnými cenami energií, plynu, elektřiny, pohonných hmot, protože se potraviny. Do práce musí jezdit, budou se zvyšovat na neúměrnou míru potraviny. To všechno proto, aby se, jak to říkal pan Stanjura, že Češi peněz mají hodně, aby se v podstatě sebrali těm lidem ty úspory. Ale tím to nekončí. Co už tady mohou ukrást? Už tady ukradli všechno. Průmysl, nerostné bohatství, všechno. Ještě tady mají lidi spoustu nemovitostí v osobním vlastnictví. A tak se stane, že až vyčerpají ty úspory, tak nebudou moct ty vysoké ceny těch energií, potravin a vůbec všech poplatků uhradit. A zákonitě se dostanou do chřtánu exekutorů a budou přicházet o nemovitosti a o ty jim jde. A to je ta centralizace toho kapitálu. Centralizace kapitálu. Oni chtějí ukrást nám všem naše domy, naše byty, které domy máme kolikrát několik generací, a o to všechno, pokud se nebudeme zvedat, všechno o to přijdeme. Musíme si to uvědomit. To je závěrečná část ovládnutí světa novým světovým řádem. Ano. Zbavit obyvatelstvo veškerého osobního vlastnictví, nechat jim nepodmíněný příjem, který jim bude stačit na přežití, na míře hladomoru, a zahnat je do děr lidstvo tak, aby pomalu vymíralo, aby tady byla ta zlatá miliarda. My jsme se teď totiž dostali do toho závěrečné fáze dlouholetého plánu nového světového řádu. Tak a my jsme toto probírali, ten nepodmíněný příjem, jeden z těch předchozích pořadů, ano, je to tam také. A jenom k těm číslům, tady totiž bylo před covidem byly 2 biliony úspor obyvatel, pochopitelně s tím hospodařily banky, které by o to neradi přišly, pochopitelně. A během těch 2letého covidu vzrostly úspory na 2,8 bilionu korun, čili o 800 miliard. A ty oni potřebují teďka stáhnout, pokud ano, možno. Krát. Tak, takže... A jak se dělá v podstatě nikým nepozorovaná měnová reforma?
No samozřejmě, že se zvedne uměle inflace. Inflace se zvedá tím, jak jsme se tady bavili taky s Karlem, že se tisknou nekryté peníze. Tak a to bych se chtěl právě kolikrát zeptat Fialy, kde se bral, Babiše také, kde se bral ten bilion korun, bilion natištěných, bilion, se, já nechci říkat prostě ukradených korun, které pustil do oběhu. A to tvoří kolem 1 bilionu korun, nebo 1 bilion korun vytvoří podle mých propočtů 20% inflaci. A tu tady máme za ty 2 roky už. A čeká se, že bude až 35%. 35% probíral jsem posledně. Ano. 35% to bylo od roku 2016 do roku 2021. To bylo 35%, čili každý, kdo neměl stovku v roce 2016, tak v podstatě má, jako by měl 65 korun dneska. Ano, jenom. Ano. Takže mohu pokračovat. Takže jsme u třetího tématu, toho bych řekl toho výsledného, třetího tématu dnešního pořadu, to je zamyšlení nad tím, jak by se mohl svět dále vyvíjet a zároveň navržení nějaké reálné vize, především k ozdravení společnosti a řádové reformě současného stavu na té naší části vyspělé společnosti. O této reformě přemýšlím již dlouhou dobu a nějakou dobu mi trvalo to naformulovat. Dnes si tedy ukusuji velké sousto z krajíce otázek, na které je těžká odpověď. Mám pro ty změny následující příměr. Pokud požaduji změnu například v procentu daně pro podnikatele, příspěvek na dítě, zvýšení důchodu, je to jen první stupeň změn. Druhým stupněm by byly například podstatné změny v přístupu k zahraničním subjektům, a to v politice i ekonomice. Já však potřebuji ještě minimálně jedno patro k nahlížení na věc a k provedení systémových změn v celém našem bytí. Vyjadřují to slovy, podívejme se na věc ze třetího patra. Jak je známo, lidstvo prošlo ve svém vývoji 4 až 5 společenskými řády, prvobytně pospolným trvajícím cirka 40 tisíc let, za druhé otrokářským řádem trvajících cirka 4 tisíce let, za třetí feudálním řádem trvajícím něco přes 1000 let a za čtvrté kapitalistickým řádem trvajícím 200 let s 50-letou odbočkou a snahou o socialistický společenský řád. Na číslech je tak patrná akcelerace, tedy urychlení vývoje, a to vždy s rychlejším nástupem historické změny. A v současné době stojíme na rozcestí, kdy ten monopolně kapitalistický řád je již systémově vyčerpaný a je u konce své existence. Z dosavadních informací a snah Deep Stateu je patrné, že dalším vývojem dle jejich představ bychom se vraceli k jisté modifikované formě otrokářského řádu s geneticky naprogramovaným společenským postavením jednotlivých osob, naprogramovaným životním vzděláním a úkolem a z toho vyplývajícím příslušným ohodnocením celkově tedy jejich možnostmi. Prostě mravenci a mraveniště. Nejsem si jist, kolika lidem by se to líbilo. Pro tuto změnu by skvěle padlo pojmenování kupředu do minulosti, protože by to dokonale vystihlo naznačený vývoj. Tento název má však ve svém pořadu paní Martina Kociánová, které se tímto za použití omlouvám. Jak vyplývá z výsledků posledních parlamentních voleb, 25% voličů si uvědomuje jeho hrubé chyby. 25% naší populace to zcela vyhovuje stávající zlodějský systém
a 50% se zatím o nic, 50% se zatím o nic nezajímá, ačkoliv je situace vážná, politicky i hospodářsky i vojensky, a nechají se zblbnout mainstreamem a sladkými řečmi vlády. Dopadne to i na ně na podzim a v zimě a Hinca ukáže. Ten jen svrap a neštovice. Snad to konečně i oni pochopí a dojde k dohledné době i k radikální výměně v parlamentu i ve Strakovce a možná i na Bratislavském hradu. Jak říkám, platy politiku a na ně navázaných pašalíků je legalizovaná korupce. Pro navržení nějaké změny řádu je třeba definovat stav a následně i podmínky a cíle. Tím stavem, kromě již výše uvedené krize a definované a omezených zdrojů, je především naše politická i hospodářská submisivní vázanost na Západ. Bohužel jsme opět papežtější než papež. Atlantická vazba, proklamovaná jednou parlamentní slepicí, je totiž účelová lež. Od doby Cyrila a Metoděje v 8. století přes středověk až do konce Rakousko-Uherska byly naše vazby orientovány kulturně, jazykově i hospodářsky na jih. Zde se odkazují na proslov doktora Jiřího Hejleka v Příčovech, ve kterém říká, že si musíme ujasnit, jaká je povaha civilizace neboli civilizačního útvaru, v němž se nacházíme. Odlišuje se nejen od jiných soudobých civilizačních útvarů, ale především je musíme odlišit od civilizací, které mu předcházely. Je nesprávné nazývat tuto civilizaci západní, protože v tom je zahrnuta doba evropské křesťanské civilizace, kterou renesance neoprávněně nazvala středověkem. Ona civilizace byla jediná v skutku celoevropská a její dědictví, čili tradice, nás neustále přitahuje, ačkoliv v 18. století zanikla. Také není správné mluvit dnes o euroatlantické civilizaci. Proti předchozímu civilizačnímu útvaru je Evropa již dlouho rozdělena a slovo euro je matoucí. A kromě toho, to jsou i další konotace, které jsou negativní. Mluvme proto o atlantické civilizaci. Ta vznikla v přístavech, které se staly nositeli jeho obchodně námořního charakteru, a já přidávám tedy i nositele kolonizace. Nejprve byla krystalizačním jádrem této civilizace města v Nizozemí, včetně Belgie, Londýn, a po druhé světové válce se stal New York. Tam také vznikla kolonizace dalších různých částí světa. Toto rozlišení není běžné, z čehož plyne naše naprosté sebenepochopení. K tomu se dluží ještě něco, co český národ byl vždy jen trpěn na okraji atlantické civilizace. A nejenom on, celá podunajská monarchie, stejně jako Rusko a částečně Německo, nebyly nikdy právoplatnými příslušníky té moderní novodobé Atlantidy. Rozlišujeme proto perspektivy české a atlantické. Naše téma je aktuální proto, že se jako občané cítíme v ohrožení, ale je třeba rozlišit ohrožení atlantické civilizace a ohrožení existence českého národa. Já jsem před 15 lety již udělal takovou studii, kde jsem definoval potřeby národa, charakteristiky národa, které jsou, a potřeby, které z toho vznikají. A je to, co ho charakterizuje. Charakterizuje ho jazyk, územní příslušnost, náboženství, rodové posloupnosti a to všecko, co prostě tvoří ten termín toho národa. Ano? A tohleto by rádi oni vymazali úplně ze světa a potýkáme se teda s tím denodenně. Byť otázka národa je otázka života a smrti naše.
protože nikdo s náma nebude zacházet v rukavičkách. Ta otázka národa a toho názvu je v různých zemích různá. V latinskoamerických, v anglických, anglosaských zemích, ve slovanských zemích je to vždycky jenom národ, ale taky je to vlastenectví, patriotismus, nacionalismus, ale ne nacismus. To je jiný termín, až chybně se mnohdy používá. Tento bod je klíčový, tedy to naše téma je aktuální, že se cítíme v ohrožení. Tento bod je klíčový pro posouzení naší současné situace, protože západní státy jsou již zdegenerované svojí imigrací, LGBT, Green Dealem, genderovou politikou, monopoly a kromě knížecích rad nám již nejsou schopni něco moudrého sdělit. Tak, Láďo, máš k tomu něco? K tomu dosavadnímu tomu? Mám tam jednu velmi důležitou připomínku, protože lidi se kolikrát ptají, jaký je rozdíl mezi nacionalismem a nacismem. V podstatě se dá říct jeden rozdíl. Nacismus, tedy nacionální socialismus, nadřazoval svou rasu, nordickou rasu, chybně Adolfem Hitlerem a jeho noc tedy pojmenovanou za Árijce, protože to nebyli Árijci, to byly nordická rasa. Mezi nordické rasy patří Němci, Dánové, Švédové, Finové, Norové a pobaltské státy. A tyto nadřazenost je u nich základem jejich vlastenectví, tedy nacionalismu. To je nacismus, kdy neuznávají žádný jiný národ sobě rovný, nežli sami sebe. Kdežto nacionalismus, překladu do češtiny z latiny vlastenectví, ano. Tak to je láska ke své rodné hroudě, ke své vlasti, odkud jsme vzešli, odkud vzešli naši rodiče, kde máme kořeny, ale přitom, a to je ten velký rozdíl, nenadřazujeme vlastní národ nad ostatní národy, ani vlastní, protože rasa to je stejná, bílá, černá, to je celkem jasný, ale ty vlastenci nenadřazují vlastní národ nad jiné národy, naopak jsou ochotní a běžně komunikují a kooperují se všemi ostatními národy. To je ten rozdíl mezi nacismem a nacionalismem. Já se ještě vrátím k tomu, čili tam ten nacismus je vypjatý nacionalismus, jak encyklopedicky bychom... Ten je v podstatě ten nacismus vznikl proto, aby ty lidi v tom Německu třeba nebo... Měli nepřítele. Aby ty lidi měli pocit, že mohou u těch ostatních národů dělat, co jim poručej, bez ohledu na lidskost, bez ohledu na nějaký soucit. Proto tam byly podřadní národy, Slovani byli nejhorší podřadní národy. A jsou pořád stále. A největší svinstvo po druhé světové válce bylo, že se nikde nehovořilo vedle holokaustu, kde bylo strašlivým způsobem zlikvidováno 6 milionů židů, takže Slovanů bylo zlikvidováno 27 milionů. Uvádějí se 26, ale já jsem do sebe četl 27 milionů lidí Slovanů. Tak kdo trpěl větší genocidou? Takže a to by rádi zlikvidovali to naše vlastenectví, všechno, co je... Ano, a to slovanství, tady ta vláda a ty globalisti... To jsem chtěl dodat, tohleto. To likvidují právě zcela proto... úmyslně. Proto byla vyprovokovaná válka mezi Ukrajinou a Ruskou federací, mezi slovanskými národy. Protože už, myslím, že to říkal Klausewitz, nebo to říkal, že Slovana neporazíš, jenom se musí vymlátit sami mezi sebou. Já to teda teďka jako zlidověl. Ale... To je všechno jenom
otázka plánu a účelového chování a jednání a je tragédií ukrajinského národa, že si nechali vnutit oranžovou revoluci a potom Majdan. A to, co tam teďka mají, nepatří jim už ani ta půda, protože je prodaná. Tak. Takže na základě uvedených rozlišení charakterizujeme svou současnou situaci. Za prvé, byli jsme účelově začleněni do atlantické civilizace, která je nám v podstatě cizí. Většina Čechů ovšem toto uspořádání akceptuje a chce jen změny politické, protože si jiný systém nedovede představit. Osobně to považuji za politováhadní hodnou chybu. Za druhé, dosavadní politické osové dělení na levici a pravici je dáno překonané a není ničím nahrazené. Nejblíže je pro orientaci a volbu plošné členění, tedy čtvrcové dělení podle míry osobní a ekonomické svobody. Tady bohužel nemám tabuli, abych to předvedl, ale prostě z té osové levo-pravo se to rozdělilo do plošného, čtvercového, kde na okrajích jsou, kde ten čtverec je rozdělený v polovině osovým křížem a jedno hodnocení je osobní svoboda a kolmo na to je ekonomická svoboda. A tohle to krásně jako nám ukazuje, kam až mohu dojít, čili nemůžu dojít ad absurdum ke 100%, protože tam narážím už na zájmy těch dalších lidí. Takže nejbliže je tedy to plošné čtvercové dělení. Je nám vnucována tvrdá konfrontační ideologie. To je velmi vážná věc, ale lidé nemohou myslet stejně. Je třeba odideologizovat stát i státní aparát. Tvrdé ideologické rámce brání duchovnímu rozvoji lidstva. A to jak jednotlivého člověka, tak i celé společnosti. A jak vidíme, vede to k rozvratu společnosti a občanské válce. Tak u toho rozvratu už jsme dneska. Jo? A ta občanská válka v podstatě už je za dveřmi, že? Za čtvrté, jaká bude společenská poptávka po totální změně řádu tedy? A jaká bude společenská potřeba té změny, se ptám. Kdo bude nositelem a hybatelem tohoto procesu? To je třeba již dnes řešit. Za páté, jaké by mělo být společenské profesní hodnocení osob? Snad nic není dnes rozvrácenějšího než současná cena práce. To je jedna z velmi závažných nedostatků toho režimu, protože to kdokoliv... To není nedostatek, to je úmysl. Stále prostě se tady z toho nějakého toho žebříčku finančního ohodnocení se vyprodukuje nebo se uzavře nějaký spolek, prostě který jednou za profese A, po druhý za profese B, nechci jmenovat profese, ano, které si vydupe prostě zvýšení platů, které proti tomu zase za čas u jiného spolku, nechci jmenovat. Takže to v podstatě to rozvrací celý ten systém toho ohodnocení a způsobuje to inflaci. To vidíme od počátku, prostě už za Babiše, začalo to před 2 lety, pokračuje to v současné době. Takže bohužel prostě toto je jeden ze závažných nedostatků současného režimu. Chtěl bych ještě vysvětlit jedno. Když jsem byl na vysoké škole, tak právě tato otázka se tam byla probírána a
každý na otázku, za co je placen, odpověděl no za práci, no vyletěl od zkoušky. Protože ta správná odpověď, a když se nad tím zamyslíte, tak je v podstatě následující. Je to, že člověk je placen za reprodukci své pracovní síly a reprodukci své rodiny. A když to domyslíme do důsledku, je to pravda, tohleto. Takže to byla politická ekonomie už v prvním ročníku. Takže jaké budou majetkové, za šesté, tedy se ptám, jaké budou majetkové změny v tom novém řádu? A to tak, aby nebyla koncentrace 95% majetku u 5% populace. To prostě trvale přivádí tu společnost do krize, tohleto. Kdysi jsem předpokládal změnu společenského řádu této společnosti, řádu tedy, v momentě dosažení absolutní koncentrace kapitálu, tedy soustředění veškerého majetku v jedněch rukou a s jeho následnou nacionalizací, ať již dobrovolnou nebo násilnou. Dovedu si představit, že v určitém momentu právě ta špička se vzdá svého majetku, protože bude dostatečně saturovaná. Možná, že to bude dříve, než jsem předpokládal, protože v důsledku synergie s ostatními procesy současné politiky politicky zkorumpované vlády na tento obrodný proces nestačí. Moje návrhy, které jsou hlavně v oblasti ekonomiky, jsou radikální, ale bylo by třeba se podívat i na jiné vědní odbory a zatáhnout je do toho, tedy sociální, vzdělávací, zdravotní a tak dále, které do tohoto procesu mohou a musí zasahovat. Za sedmé, je možné se obrátit i do historie, i z hlediska volby budoucnosti, to se ptám. Pokud se podíváme do historie zpátky, nenalézám tam žádné možnosti ani volby pro inspiraci společenského uspořádání této nové vyspělé společnosti, kde společenského řádu, které jsem jmenoval předchozích, to je tedy ten prvobytně pospolný, ten otrokářský, ten feudální a kapitalistický. Jmenoval jsem tam ale to, že v podstatě k tomu otrokářskému řádu modifikovanému spějou snahy toho NVO, toho resetu. Je proto možné, že se populace možná jednou vrátí a opráší socialistický společenský řád a teďka mi promiňte, ale jako kompromis humanity, svobody, produktivity práce, limitovaných dostupných zdrojů rozvoje, a to na příkladu středověké renesance jako třetí cesta, jejímž cílem by byla bezstřídní společnost. Alternativně by přicházel do úvahu i osvícený absolutismus. Ovšem i ten časem svého působení degeneruje a stává se jen absolutismem. V každém případě je historicky prokázáno, že tam, kde jsou peníze, je i korupce, podvody, manipulace a krize. A to již od jejich vynálezu. Ale nenechme si peníze vzít, tak jak jsem vysvětlil a vysvětlili jsme předchozí debatě. Zde se mi vnucuje provést porovnání s obou režimů, kapitalistického a socialistického. To je ovšem na jinou debatu teď. Je zajímavé, že se těmito sociálními otázkami zabývala kdysi i církev, konkrétně v encyklice papeže Leva 13. z roku 1891, Quadro Genissimo Ano, a encyklice papeže Pia z roku 1931, Rerum Novarum. Celý tento bod je ale na samostatnou diskuzi.
Tak já bych další tady část nechal po přestávce. Mám ještě 5 minut. Myslíš, že to stihnu. Tak povídám. Takže dokončím to. Nejsem Karel Marx, nejsem Adam Smith, nejsem John Keynes, nejsem Otašik ani Walter Komárek. Ale i tak jsem se pokusil o nějakou vizi, která nám schází, tedy kromě vize Klause Schwaba. Každému soudnému totiž dnes již musí být zřejmé, že k nějakému tomu resetu musí svět i společnost dospět. Bude klidný nebo revoluční? A bez sametu? Jeden politik minulý týden prohlásil, že se obává revoluce. Já se ji neobávám, já bych ji uvítal. A k tomu pojmenování následujícího společenského řádu bych navrhl ekonomicky, neboli ve svém významu toho slova, což je úsporný, šetrný, šetřící, skromný, prostě ekonomický. Máte-li nápad, dejte mi prosím vědět. A na závěr, proto mé obvyklé heslo, je třeba vystoupit z tohoto hnoje, který si říká Evropská unie. Ta je postavena na tuhém, monopolně kapitalistickém společenském řádu, který je již u konce svých historických možností. Let leaves, checks it. Let leaves, checks it. Tak, vážení přátelé, to bylo povídání ekonoma Karla Janka. I když jsme se dneska nebavili o ekonomice, my to rozvedeme v debatě v druhé části. Budeme o tom debatovat. Jak jsem říkal, já jsem úmyslně pominul, teď jsem prostě ty dvě patra výš se snažil být, nebo o třetí patro ještě, a nechal jsem tyhle ty otázky denního života, které nás trápí, pochopitelně i mě a o vás všecky, a teprve začnou trápit. Budeme se bavit o těch tématech, které jsme dobře, tady... Dobře. A vy samozřejmě můžete nám i napsat SMSky s připomínkama nebo dotazy a buď to na 9 i telefonovat, ale ještě máme dvě ještě, minutky. Ještě bych ze začátku té druhé 300 hodinovky si popovídal trošičku o zabrousil trošičku do filozofie lidského života, protože ono to s tím souvisí. Tak. Takže to bychom si popovídali chvíli, ale potom budete mít dost času na vaše dotazy a telefonáty. Takže já bych, ještě máme 2 minuty, takže Karle, prosím tebe. Jenom to stručně shrnu, ano. Prostě tady jsem v tom průběhu té hodiny dnešní shrnul nějaké ty podmínky, které jsou pro to, nebo co se stalo prostě v průběhu těch dvousta let s tím kapitalismem, že je již u konce a že v podstatě potřebujeme něco, nějakou novou vizi, ale absolutně rozdílnou proti tomu, co navrhují tedy ty NVO, Švábové a podobně na to v tom Davosu a tak dále, v Bilderbergu a hlavně zednářských ložích a tak, jak jsem to tady jmenoval. A měl by se tím někdo zabývat, ale pochopitelně na ty státní úrovni nebo na ty nadnárodní úrovni se tím nikdo nechce zabývat, rozhodně by nikoho neplatili, aby se zabýval nějakou vizí, která není v jejich zájmu. Že? No, to není v jejich zájmu. To není, a to rozhodně tohle to není v jejich zájmu, takže spíš přemýšlej o tom, jak ohnout tento režim, tento. A vím o tom, že třeba banky už desetiletí, hlavně v Americe, mají najmuty špičkové matematiky a odborníky, finančníky na to, jak předcházet tou bankovní krizi. Pokud si sami krizi nevyvolají, aby na ní zbohatli tím, že skoupějí velice levně ty základní majetky těch méně úspěšných banek. To je převrácená ta strana té mince, tohleto, do které, se když nemůžu... O podstatě kapitalismu ještě bych chtěl hovořit, o podstatě kapitalismu a potom se vrátím k té vizi ještě. Ale teď máme už 20. hodinu, dobře. Takže... My si dáme teď už tu hodinku přestávky, pustíme si pár hezkých písniček a znova říkám, na telefon do studia Beta můžete psát otázky a potom ho ve 14.00 zapojím a budete moci volat.
Zatím se s vámi loučíme a budeme se těšit ve 8:45. Tak máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám ekonoma Karla Janka. I když jsme se dneska v tom první hodině, Karel měl připravený jiné věci, teď se k té ekonomice dostaneme. Já bych se, Karle, chtěl zeptat na definici kapitalismu, aby to bylo srozumitelné posluchačům. Kapitalismus je založen na neustálé zvyšování výroby, neustálém zvyšování HDP toho kterého státu, tím na neustálém zvyšování tržeb a tím pádem i výdělků. Proto ten kapitalismus se dostal v 80. letech na svůj, v podstatě na svůj hranici na tom západě, a proto muselo přijít to, co předpovídali už Henry Kissinger v roce 85, když dělal ve vládě Ronalda Reagana. Tak, co by mělo ten, proto ten kapitalismus musel ovládnout tu střední a východní Evropu, aby měl zase další odbytiště, a viděli jsme to, jak se sem přihrnulo spousta západních výrobků. My jsme tomu tleskali, přitom ty výrobky nebyly mnohdy o nic lepší. Tak jestli k tomu, v podstatě já jsem to tady probíral, ale taková ta připomínka tady je v tom, že je to příliš odborně, no, tohleto, no, a jestli, aby tomu lidi rozuměli. To, takže to budeme teďka rozebírat spolu a nějak to poličtíme ještě. Já vím, že to je... Celkově jsem pojal tohleto jako velmi složité téma dnešní, ale nicméně mi to nedalo, abych toto nesepsal tady, ano. Hlavně tu třetí etapu toho nového řádu. Ale vraťme se k tomu kapitalismu. Ten kapitalismus v podstatě je založen na tom, aspoň ten západní, že musí produkovat čím dál tím víc, protože produkuje tu jednotku výroby levněji. Čím větší množství, tak na jednotku přijde, ta jednotka stojí menší peníze. Když budu dělat 100 kusů po 100 korunách, jo, jeden kus, že mi bude stát, a vyrobím jich 100, když jich budu dělat 1000, tak nebude stát 100 korun, ale bude stát třeba 50 korun už jenom, protože ta produktivita prostě to umožní. Čili tohleto žene ten kapitalismus v podstatě do stále větších objemů, a to se vidí na tom, prostě kolik třeba těch aut se vyrábí, nebo kolik z toho spotřebního zboží, ani ne tak těch potravin, ale hlavně toho spotřebního zboží, že se vyrábí čím dál tím ve větším množství. A tohleto množství, jak jsem tady uvedl v předchozím debatě, tak tohleto to množství je už tak veliké v tom státě, že naráží na ty hranice. A oni potřebují expandovat s tím množstvím, čím dál tím větším, i do jiných států, aby se uplatnil. No a pochopitelně ta konkurence tady pracuje, takže on v podstatě zničí v tom vedlejším státě, pokud je natolik konkurenceschopný, že má ty větší množství a dělá to levnějc, no tak zničí toho svého konkurenta v tom dalším státě. Tak to je podstata tohleto. Jenže dneska už to naráží právě na to, že potřebují k tomu zdroje. Doposavat ty zdroje byly, hlavně ty materiálové a ty energetické zdroje, že těch zdrojů není dostatek, ale tady ještě třetí věc, a to jsou odbytové možnosti, které už v tom jednotlivém státě, ty Evropy, nejsou. Prostě ta kupní síla není, a proto se nutně musí expandovat ten producent do dalších států. Expanduje jednak s tím zboží, jednak
to, že je levnější, a jednak to, že potřebuje ty odbytový trhy z těch druhých států. No a z tohohle to vzniká monopolní kapitalismus potom, který v podstatě zlikviduje všechno, co je v jednom okolí. Takže dospívá to potom k tomu, že prostě ty, třeba na těch automobilkách to je vidět, že fúzujou do jedné značky, anebo sice pod třema značkama, jako je Volkswagen, Škodovka a Seat, že? Ale v podstatě participují ruku v ruce na jednom a tom též výrobku. Tak ono tam je ještě jeden aspekt, ale když konkrétně třeba Škodovka, Volkswagen a vůbec ten koncern Volkswagen, do čeho zapadá Seat a to, tak ten má pronajaté letiště, kde jsou desetitisíce aut uskladněný v několika řadách vedle sebe, které nebudou prodaný. Kdyby, a přitom třeba v České republice je průměrné stáří auta 12 let. 16. Nebo 16 dokonce. 16. Jo, kdyby ty automobilky snížily tu cenu, logicky, jestliže mi tady stojí, já nevím, 10 000 aut neprodaných, který neprodám, no tak snížím cenu na polovinu, jo, jako se to děje třeba v obchodech, výprodej, a prodám je. A ty lidi by si to stačili koupit, uplatili by to, jenomže to oni nemůžou dělat z jednoho prostého důvodu. Ten trh by se nasytil mnohem rychleji a oni potřebují mít ten trh nenasycený. A tak oni ty auta tam nechávají, potom je budou šrotovat, vyberou z toho ty kovy, které se dají použít znova, recyklujou, jo, než aby zlevnili ty auta, aby se ten trh nenasytil. Přitom, kdyby se to dělo normálním způsobem, tak by ten člověk měl auta 2-3 roky, kdyby to stálo pár korun, vyměnil ho, měl nový. Jenomže to by ty automobilky nevydělávaly. Oni i při tom, že tam nechávají ty auta stát, tak vydělávají, a vidíme to na Škodovce, kolik tady měla, teda před covidem, že jo? Před covidem 28 miliard korun si vyvážela, ano. Ano, takže vidíme, že se jim to vyplatí právě teda ta. Ale no, další věc, to je ten kapitalismus. Ty jsi tam říkal, to mě zaujalo, v té části předešlé, jestli by se neoprášil socialismus. Já jsem přesvědčený, já už jsem před více než 30 lety psal takovou esej do novin o tom, že jsem věděl o tom, že kapitalismus je na konci. Před 30 lety, možná 35 lety. A tak jsem se zkoušel zamyslet nad tím, co by mohlo být. Socialismus se nepopráší z jednoho prostého důvodu. Krásně to popsal Oskar Krejčí ve své knížce Sametová revoluce, u který on byl. Protože socialismus automaticky se změní na byrokracii, na byrokratický socialismus, kdy nebudou vládnout lidi, ale byrokrati. A je to přirozený lidský chování. Teď to víš, když jsi byl na úřadě, pracoval. Když tam přišel starosta, který byl hlupák, a byl to člověk, který tam byl jakýmkoliv způsobem nějak dosazený a zvoblbnutý lidi a zvolili ho, tak vládnul v podstatě i těm schopnějším úředníkům vládl hlupák. A to je podstata socialismu, že vládli hlupáci. Já bych viděl jako další způsob, to je moje otázka pro tebe, tak bych viděl ne socialismus, ale ty jsi se tam toho trochu dotknul. Sociální stát, já to nevím pojmenovat. No, já taky. Sociální stát s konkurencí a s tržním mechanismem spojený, ano, do symbiózy. Ano, ale to jsme chtěli už ve 68. To jsme chtěli už, ano. Já jsem a to byl je ta třetí cesta, kterou oni odmítali. Tak, já jsem byl ve čtvrtém ročníku vysoké školy v 68. roce, takže já velmi dobře pamatuju na tohleto, čili my jsme v podstatě tu třetí cestu, kterou tady nazývám, chtěli tenkrát, ano, že? Ano. Ale ta,
ta, prosím vás, nebyla, lidi, ta nebyla přijatelná ani pro Západ, ani pro Východ. Z toho měli strach jak Rusové, tak i Američané. Právě proto, že Američanům by to narušilo ten tvůj korporátní kapitalismus. Ano, korporátní kapitalismus, jistě. A Východu ten byrokratický socialismus. Tak, takže to bylo nevhodné pro obě dvě strany. Já jsem se snažil prostě něco, nějakou vizi tady představit, a přičem jsem nakonec jmenoval právě ty charakteristiky, tu svobodu, ten, mohl bych to najít. No ale to si pamatuju, je to tak, že to je správně. Právě tu humanitu a přitom jistou míru tržního hospodářství zároveň. Musí tam ta konkurence být, tak, to je celkem jasný. Podívejme se, za toho socialismu, my jsme starý chlapi, my to pamatujeme velice dobře. Mě nejvíc fascinuje, že o tom období socialismu nejvíc vědí lidi, kteří se narodili třeba 92. roce. A my, kteří jsme se narodili v první polovině minulého století, tak oni po nás říkají, že jsme pitomí. A my v tom žili jako v dospělém věku. Ano. Já se vrátím, Mláďo, ještě k tomu, co jsi tady říkal o automobilovém průmyslu. Tak já to tež v podstatě vyhazuje se, ale vyhazuje doslova potraviny. Ano. U těch řetězců. Řetězců, ano. A to, co mě úplně fascinovalo, kolik nového zboží jde na skládky textilu. Textil. Ano, jo? Čili modní průmysl prostě nezlevní, protože ale taky toho vyrábí o polovinu navíc, aniž by to bylo potřeba. Protože to je taky průmyslově dělaný. Všimni si, že ty to je, modní časopisy to zapadá do toho vzorce. Ano. Ale všimni si, že ty modní firmy, ty renomované, tak ty nevyrábí velkosérie. Ty se vyrábí individuálně. Taky ty šaty stojí potom šílený peníze. Jo, ale když to ta konfekce jede průmyslově a platí tam přesně to, co u toho, co jsi říkal, že když to dělá ve větším množství, takže má větší zisk na tom. Ano. To je ten rozdíl právě, který jsem kdysi slyšel, že ten rozdíl mezi Západem a arabským světem. Tam prostě sedí někde na tom na ulici na svý stolíce a snaží se prodat draho jeden kus za den. Ano. Po 100 koruně. Kapitalista v západním tom má svůj obchod sice, ale prodává 100 kusů za 10 korun. Ano. Jo. V podstatě ve stejné kvalitě, protože dneska ta průmyslová výroba je kvalitní. Právě ta průmyslová výroba, ta velkovýroba dohání ten svět k tomuto stavu, ale. A teďka jsme ještě u další věci. Tohle to si totiž, to, co si tady bavíme, že 200 let se neustále navyšovala výroba, automatizovala se výroba, zisk tam byl pro ně modla, to bylo zlatý tele, k tomu se modlili všichni tíhleti korporátníci, a za 200 let se najednou zjistilo, a že to všechno má svý hranice. Zkrátka, že už víc to nejde navyšovat. Protože zkrátka není odbyt. Trh je nasycen. To je naprosto logicky. A ještě navíc k tomu ta krize, která způsobí nedostatek financí. A teď jsme ještě u jedné věci. Vracím se k tomu novému světovému řádu. Tohleto si uvědomovali ti největší bankéři, protože víme, že svět ovládá 13 nejbohatších bankéřských rodin a přitom nejbohatší úplně a vůbec největší financí drží světových financí, drží Rothschildovi, rodina Rothschildů. Tak ty si uvědomili, že ten kapitalismus už je za svým zenitem. Samozřejmě oni nemohli připustit, aby tady vládl nějaký trockistvě na permanentní revoluce, aby tady vládli socialisti, který
ten trh v podstatě zabili tím, že zrušili konkurenci, protože tam jsme si mohli koupit jeden, dělali se tady jedny žehličky, že jo, a stála jedna žehlička tady jako na Slovensku nebo dva typy, jo, a tak to nemohli připustit. A teďka zároveň věděli, že valem ubejvá tím, jak se jde v podstatě kvadratickým způsobem narůstá, ty jsi si o tom zmiňoval, narůstá počet obyvatel. Takže to takhle nejde. A tak si ty vymysleli tenhle ten plán. A já se tě chci zeptat, Karle, myslíš si, že se jim podaří celý svět tak zblbnout, spacifikovat, že ty lidi neprozřou a budou si dál a dál volit stejné vlastizrádce, kteří je vedou do toho otroctví, a nebo se snad ten svět konečně vzpamatuje? Proč to říkám? Já jsem strašlivě fandil demonstracím na Srí Lance, protože Myanmar se to jmenuje, oni tam vlítli do prezidentského paláce a ten prezident musel zdrhnout, teda by ho linčovali, a všechny ty úředníky. Ale co se stalo? No, ten nový světový řád, který všechno ovládá, jim tam nasadil neznámý, to je ta druhá garnitura, oni si je jako blbci zvolili a oni dělají přesně to tu tež, samou politiku. Já se obávám, že to spěje ke stejnému, určitě, jak jsem říkal tady, v podstatě ke stejnému výsledku, že nasadějí druhou garnituru lidí, kteří v podstatě budou prezentovat ten samý systém vlády. Já s toho mám taky obavy. A teď se tady... Protože domníval jsem se, nebo myslel jsem si celou dobu, že jsme vzdělaný národ. Jo. Ovšem to, jak se nechá manipulovat a jak je manipulovatelný, tak to je neskutečné. Ale pokračuju, já musím jít pro brejle. Jo. Takže skoro mám obavy z toho, že v podstatě opozice je roztříštěná, jedinou opozicí tady je SPD a ten zbytek, který chodí se prezentovat na náměstí, ať už na ten Staromák nebo ten Václavák, tak se nedokáže dohodnout na tom, aby prosadil jedinýho člověka, jedinou stranu, soustředil se, centralizoval své potenciály a v těch volbách se dokázal prosadit. Já jsem přesvědčený o jedné věci, Karle, že je potřeba, aby na ten toho třetího, na ten Václavák, přišlo co nejvíc lidí. S tím naprosto souhlasím. A teďka pomíním osobnosti, který to, nebo osoby, který to organizují, to mi je teďka v tuhle chvíli jedno. Aby ta vláda, oni to je jedno, ale ona nepadne, jako si tam lidi myslí, že... A bude stejně si dělat, co přesně tak, ale aspoň uvidí... Určitý odpor. Ano. Ale otázka zní... Hodně lidí píše, jdeme svrhnout vládu. Svrhnout vůbec ulice může svrhnout vládu? No, ta vláda má takové mocenské prostředky, že asi těžko. Jo. Mně se líbily ty tři defenestrace, které tady byly. 1419, 1483 a 1618, tuším. Já si nepamatuju data. V této době, ano. Ale byly tři, i když se počítá... Že dvě jenom měla. Ne, tři byly. Ale dokonce jsem slyšel nějaké historiky, že počítají jako čtvrtou defenestraci Jana Masaryka. Jo. No, já vím o těchto třech a těžko asi... Nemáme lidi. Nemáme lidi, prostě musím konstatovat, že nemáme lidi na to. Nemáme lidi. Ne. Tady máme dotaz SMS-kou. Dobrý večer, pánové. Mám jen jednu otázku a budu stručný. To je otázka na tebe.
Jsem ročník 1991 a do důchodu bych měl jít za 33 let. Co mě čeká? Děkuji za odpověď, váš věrný posluchač Tomáš Štefl z Jindřichova Hradce. Díky za to, že jste náš věrný posluchač, i když jste takhle mladý. To mě ano. Vždycky těší. V podstatě jsem to tady řekl, těžko se předvídá v té současné balanční situaci, kdy prostě jsou vyváženy nějak ty pro a proti, buď to toho nového režimu, anebo utužení toho starého režimu, tohoto monopolně kapitalistického. V tom momentě, ať si všichni uvědomí, jestli to prosadějí, tak jsme otroci. Nic jiného. Nic jiného by nám nezbylo, než tak, jak jsem řekl, mravenci v mraveništi. Jinak já teď nastíním to, jak si to předpokládá ten nový světový řád a všechno k tomu směřuje, aby se ty jejich vize a plány naplnily. Oni totiž chtějí zavést, už jsme tady hovořili o tom, že zrušejí hotovost, že budou platný jenom karty ze začátku, potom budou čipy. To telefony znamená, že budou, taky rádi platí telefonama lidi. Ano, ale že budou v podstatě i čipy mezi tím. Jo? No a potom bude daný nepodmíněný příjem. Nevím, kolik je. Teď jsem to asi před třema, čtyřma lety to spočítali. 5 000 korun, ano. 5 000 korun původně navrhli. Ovšem jde inflace, takže pochopitelně se to bude zvedat. Ale zrušili by vám důchod, vůbec byste nedostal důchod, nedostal byste nemocenskou, nedostal byste rodičovské dávky, to je přídavky naději, vůbec nic. Jeden jediný příjem by byl tento nepodmíněný příjem plus to, co byste si eventuálně vydělal. Tak já to ještě rozvedu, proč. Proč se k tomuhle tomu uvažuje nebo o této cestě. Protože právě, že těch zdrojů je málo, tak se nedostane na všecky parciálně. A musí nutně dojít ke zúžení výroby a nutně se snížením výroby, ale to nám hrozí dneska, se snížením výroby, s omezením výroby nebudou potřeba pracující do toho. Čili spěje to dál k ty automatizaci ty výroby a zároveň k omezení práce schopného, respektive zaměstnanců prostě, no. To budeš z toho hlediska pracovního. Ano. Ale já to beru z lidského hlediska. Protože ty lidi budou dostávat těch pár korun a ten nepodmíněný příjem, ale ten jim bude stačit na to, že budou sice hladovět, ale nechcípnou hlady. Tak. Práce nebude a oni budou totálními otroky. Ale v podstatě to říkám, tady dojde k tomu zúžení výroby, tím pádem vypadnou další lidi z pracovního procesu, budou nezaměstnaní a aby v podstatě neprovedli revoluci, tak je uspokojej tím... Neuspokojej. Já s tím nesouhlasím. Oni nebudou uspokojovat, oni ty lidi zdeptají. Omezej tak, že jim řeknou, a jestli budeš tady demonstrovat, tak ty peníze nedostaneš. Ty jsi mě nepochopil a dokončil jsem tu myšlenku. Uspokoje tím nepodmíněným příjmem, třeba 5 000 korun jenom, tím, jako jo, aby zrovna nešli demonstrovat a nebo na tu defenestraci nějakou. Ale to bude ještě horší. Oni, protože budou mít ty čipy, ty lidi, a tak to mají naplánovaný, tak oni, Karle, nebudou moc si koupit to, co chtějí, protože to je ta další ten fáze čip toho. Ano. Řekne, jde pak, kamaráde, ty žádný si byl rum, teďka dvakrát žádný rum, žádný víno. Ano, žádný tlustý maso, ano. Zeleninu si musíš koupit. Tomuto všechno, na ten dotaz, k tomuto všechno spěje. A my se tomu musíme bránit, ale zeptám se tě, Karle. Je jiná cesta, jak se tomuhle ubránit, než odpoutat se od těch euroatlantických aliancí a svazků Evropské unie, NATO, podřízenosti Spojeným státům. Existuje
možnost, že bychom se nedostali pryč a nějak se tomu ubránili? Možnost je vždycky, ale jestli bude realizována ta možnost, to právě tady v podstatě jsem se s mnoha lidmi shodl na tom procentním rozdělení toho obyvatelstva, těch voličů. 25, 50%, který jsou blbci. Jo? Který prostě se nezajímají, který je to jedno, který prostě mají na to dnešní, na ten dnešní chleba, na to auto a na tohleto, na ty prebendy. Zatím mají, ano. Ale to je těch 50%, kteří volí tuhletu sebranku. Já jsem po dvojích volbách prezidenta Miloše Zemana, tak jsem věřil českému národu, že má půd sebe záchovy. No. Český národ voličský mě vyvedl z mé ideální nebo idealistické vize v loni na podzim, ano. Když se takhle, máme tady nějaký telefonát, tak já to vemu. Tak si vezmeme, musíme si vzít ty, aby jsme tomu rozuměli. Tak, dobrý večer, už můžeme hovořit, už vás budeme slyšet. Dobrý večer, David, vás i hosta, teď vám u telefonu. Já jsem chtěl připomenout jednu věc, jak řekl Rothschild, dejte mi možnost tisknout peníze a je mi jedno, kdo ve státě vládne. No a já zase říkám, zaveďte spravedlnost a přímou demokracii a je mi jedno, kdo ve státě vládne. Čemž spravedlnost by mohla být jako spravedlnost by měla být hmotná zodpovědnost a přímá demokracie by mohlo být 4x ročně přičtení či odečtení bodů nebo hlasů online. Vemte si, že je 200 států na světě a nikdo tohle nezaved. Spravedlnost a přímá demokracie, to je Kolumbova manželka. Stejně tak jako Rothschild, Rockefeller, kteří jsou mediálně mrtví a přitom všechno řídí. Takže říkám opět, může být Markéta Pekarová prezidentka, může být třeba, já nevím, Soros, ministr financí a je mi jedno, kdo povládne. Zaveďte, bude právoplatná, bude platná ústava a zákony z roku 89, hmotná zodpovědnost a přímá demokracie, což je přičtení či odečtení bodů, pokud začne být vlastní zrádce, tak každého čtvrt roku můžete tyto body přičíst či odečíst. Ve škole se zavede vlastivěda, pomlčka, vlastenectví a není co řešit. Jenomže tohle nikdo nechce. Dobře, děkujeme, pane Ivane, za názor. Poslouchejte si odpověď v rádiu. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Máš tomu něco? Je to utopie tohle. No, bohužel, jako... Je to utopie, protože tam je smíšené několik věcí dohromady. To, co tady prosazuje dlouhodobě SPD, tedy přímou volbu a odvolatelnost politiků, to znamená i hmotnou odpovědnost politiků, ono odečítání bodů nějakých a tohleto, to je ta odvolatelnost politiků, takže to je něco úplně jiného, to je v podstatě to též. A co se týče té vlastivědy, vlastenectví, s tím souhlasím, to by se mělo učit, ale jinak nemůže nám být jedno, kdo vládne, protože vždycky ten, kdo vládne, tak má moc připravovat zákony. A když bude vládnout člověk, který je proti této republice, jako to vidíme dnes, no tak bude připravovat zákony proti této republice, takže ale, nemůže být jedno. Ale to už tady máme, tohleto. V podstatě celý problém dneska je otázka toho, aby naše vláda podepsala dodávky plynu a ropy z Ruska. A je všechno vyřešené. No samozřejmě tady
Tady je uměle dělaný nepřítel, protože to se to hodí. Jo, protože se to hodí. A zároveň, co říkáš ještě na jednu věc? Už od dob národního obrození, tak přes první světovou válku, tak český lidi, český národ ve své valné většině, že byly výjimky, tak byl proslovanský. To znamená, že třeba vojáci z Rakouska-Uherska, jehož jsme byli součástí, tak nechtěli útočit proti, za první světové války proti Rusům, protože přece nepůjdou proti bratrům Slovanům. To se dneska jaksi uměle 30 let potlačuje. Ano. Máme tady další telefonát. Ano. Ano. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Skvělého pana Kapala a nejlepšího vlastence s velkým V a ryzího člověka, pana Karla Janko. Karla Janka, jo, a chtěl jsem se pana Karla Janka zeptat z oboru, jestli, jaký má názor na toho neumocela Stikelu. To je bankéř a všechno, ale to je takový Sieger, něco jako Niedermayer a taková ta banda, že těža, on bude mít problémy, když se to urve, aby náhodou nebyl u stěny. Že to je síčák první kategorie, ten Sikela. Podle mě aspoň tak to, jak to vidím. Jak to vidí on? Jinak perfektní pořad. Perfektně, přeji hodně zdraví a těším se na další pořady s váma. Jinak perfektní jako fakt obzory jste nám zase rozšířil. Dobrou noc a budu potom. Dobrou noc. Tak díky. Dobrou noc. Dobrou. Já bych teda neřekl, prostě jedna banda Dira Darebáku. Každej. No samozřejmě. Je otázka, jak dalece, on byl bankéř. Je otázka, jak dalece prosazuje právě požadavky této bankovní sféry, ale i sféry kapitálový. Čili on kope za ty nadnárodní společnosti, on kope za ty překupníky, on kope za ty, a za ty daňový ráje a podobně. Takže to je to, co se od něj z těch nadnárodních struktur očekává a to, co plní. Tak, jak jsem to tady říkal, oni můžou být blbci do jisté míry, pokud nejsou ve svém oboru, jakože to ani skoro jeden z nich není ve svém oboru, tak proto dělají některé kiksy, ale plnějí ty požadavky toho NVO. To je celý tohle. Tady byla jedna věta, kterou jsem použil, který bych mohl vyhledat. Jsou zaplacený, jsou ukolovaný, jsou instruovaný a jsou připravený a jsou dobře placení, zaplacení. Takže odjedou někde do Tichomoří nebo kam si do Austrálie, kamkoliv, kde to půjde, kde si zaplatí, koupějí domečky a budou žít dál. Prostě. Jako má pan Zelenský koupený dům, nebo on má dům a vilu za 40 milionů dolarů v Izraeli. Takže prý pro rodiče. No, takže vemte to, jak jsem říkal, všechno je uměle naplánovaný a uměle řízený. K tomuto obrazu toho NVO New World Order. Já jsem přesvědčený, Karle, o tom, že sněmovní loňské volby byly cinknuté. To mi nikdo nevymluví, že nebyly. Ale zároveň nebyly cinknuté takovým způsobem, že by podobně jako ve Spojených státech, kde to úplně otočili. Jo, tam to úplně otočili, aspoň tady vidíme, jakou moc má NVO. Ano. Když prezidenta v podstatě vůči země světa ustanoví podle toho, koho chtějí, a ne podle toho, koho chtějí lidi. Ale není to všechno tohle vina. Samozřejmě celá tahle pětikolka byla ustavená těmi loutkovodiči, Cerešem a podobně. Ano. Ale nezapříčinili to i naši lidi, když volili určitě, tak, jak volili. To je 25% je naše krevní skupina, 25% jsou odpůrci, kteří jasně vědí, co dělají, a 50% těch blbců, kteří prostě se instruovat nechají v mainstreamu. Tady bylo u voleb
Asi 64% lidí. No, to znamená... Něco přes polovinu. No. A mě by zajímalo, co si asi myslí lidi, kteří na ty volby kašlou. Oni říkají, já jsem se s takovým jedním člověkem bavil, je to docela fajn chlap, odborník, automechanik, jezdím k němu. A on říká, já k volbám nechodím, protože oni si to vždycky, ani to, na žádný volby nechodím, protože oni si to vždycky udělají sami, jak podle sebe, jak chtějí. A já jsem říkal, no jo, ale s tím oni počítají. No, jo, jo. A my jim to umožňujeme. No právě, to je, ale já ještě doufám, že teďka je poslední možnost s těma energiema, že to dopadne tak tvrdě na ty lidi, že přece jenom prohlédnou trochu. Proč myslíš? Takhle, já jsem podporoval prezidenta Miloše Zemana, ale poslední rok není mým prezidentem a není vlasteneckým prezidentem, je protičeským, protivlasteneckým, protinárodním. No, bohužel. Taky nestačím se divit. On si kupuje... Tím, já ho znám tím, osobně, a nestačím se divit. On si kupuje, podle mého názoru, beztrestnost svých spolupracovníků, protože on sám má doživotní imunitu. Nicméně, ty volby dopadly tak, že ti lidi vůbec nepřemýšleli. Pak mi píšou, já mám svědomí čistý, já jsem volil vlasteneckou stranu, ale že volil ten člověk vlasteneckou stranu, aniž se věděl, že se nedostane přes 5%. No. Tak to on za chybu nepovažuje. Bohužel. A já jsem byl od těch volby toho prezidenta přesvědčený dvojí, že ten půd sebe záchovy tady je. Já jsem velice zklamaný, protože on se ztratil. Bohužel, prostě to je jenom konstatování toho stavu. A ty jsi optimista, ty si myslíš, že v těch komunálních a senátních volbách by se podařilo něco udělat, anebo takhle, já jsem skeptický. Ty komunální volby jsou dané místními podmínkami. A jestli, pokud si ty vlastenecké strany neuvědomějí, že máme tady další telefonát, tak se tomu vrátíme. Tak dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Dobrý večer, paní Jana, povídejte. Ano, já jsem chtěla říct, pane Kapale, dobrý večer, zdravím vašeho vzácného hosta a vás. Ale chci říct, že k tomu panu prezidentovi, vy vždycky vystřelíte, že on to dělá kvůli svým kamarádům. No, to si kladu otázku, jestli já bych kvůli kamarádkám si nechala zničit svoji pověst. Jo? On de facto všechno zboural, spálil všechny mosty. Některý lidi se o něm dělají iluze, já jsem si je nikdy nedělala, vždycky jsem věděla, že je to člověk všeho schopnej a především, že je to člověk, který fandí Evropské unie a globalismu, tak mě ty jeho kroky nepřekvapí. Takže já kladu otázku, proč si to myslíte? Já si to nemyslím, že to dělá kvůli kamarádům. Protože paní Jano, na rozdíl od vás. Děkuju. My ho známe osobně. Takže já to ještě jednou opakuju, aby to paní Jana slyšela. Proč si to myslíme oba dva? Protože my na rozdíl od paní Jany známe Miloše Zemana osobně a při osobním soukromých rozhovorech se toho dovíte mnohem a mnohem víc než z oficiálních vyhlášení. Tak proto si myslíme, že to dělá proto, co jsme říkali. Chceš tomu něco, Karle? Nechci, ale ještě kdysi mluvil velice rozumně, já jsem byl u něj dokonce jako na návštěvě, nebo jak bych tak řekl, na hradě. A ještě mě zdravil jako vlastence dokonce, jo? Takže s určitým obdivem bych řekl, ale to už je tak 5 let a teďka to nějak vyprchalo to jeho vlastence. No, on je totiž hlídaný, mě to říkal senátor Jarda Doubrava,
který si s ním tyká. Já se s ním teda netykám, nikdy jsem si s ním netykal. Tak tež. A to i když jsme byli spolu na zabíjačkový večeři, tak se jsme si vykali. A ten se, Miloš Zeman říkal Jardovi Doubravovi, říkal mi to v rádiu, dá se to dohledat, že může přijít i v noci kdykoliv, že jako kamarád, že tam může přijít. Několikrát se tam k němu snažil dostat, ale ta jeho bublina, která ho tam chrání, ho k němu nepustila. Právě proto, že znají jeho názory, jeho postoje, tak proto se s tím ten Zeman nesměl vidět, tak ho k němu nepustili. Jo? Takže já jsem přesvědčený o tom, že prostě nevíme, jak dalece ta nemoc na něj zapůsobila. To taky nevíme, no. Přesně tak. Tak já se podívám, jestli tady nemáme další dotaz. Máme tady další dotaz, takže já si přečtu dotaz a ono už se nám to chvíli ke konci. Dobrý večer, ropa a plyn z Ruska vyřešení určitě bylo. Už to pochopili i v tom Bulharsku, chamrec svrhli a začínají konat. U nás ale nyní není, kdo by tu ropu bral. Fanatičtí Poláci do rafinérií, které jsou dnes jejich, ruskou nevezmou. Museli bychom fofr mít aspoň národní obchodníky s těmito komoditami a někteří odborníci ve vládě nabízí, tato sabotuje. Je reálné tu antinárodní vládu obejít? Ptá se Jirka z Pardubic. Tak především, my nepotřebujeme ani Němce, ani Poláky, protože ta jak ropovod družba, tak plynovod přátelství vede přes Ukrajinu, ale přes Slovensko. Čili ani Nord Stream nepotřebujeme nic, my bychom stačili být zásobeni tím, co tady je. Tím, co tady je. Takže to skutečně závisí čistě. Jirka se ptal, že ty fanatický protiruský Poláci by to odmítli, tu ropu. Ale to oni mají svůj ropovod. Oni vlastní naše rafinérie. Jo, takhle. Jo, oni vlastní naše rafinérie. V tom je problém, ano. Tak to, no, já totiž nepochopím, proč Poláci zrovna jsou proti Rusům, když největší paseku jim tam nadělali Ukrajinci. Prosím tebe, největší paseku jim tam udělal Němec, že jo? Němci. Ale z těch slovanských těch to byli banderovci. Ano. Nicméně ta rivalita a nenávist Poláků k Rusku trvá už 1000 let. To je dlouhodobá záležitost, tam to jiné nebude. Kyjevská Rus? Ne, Kyjevská Rus. Tam to bylo za Litevsko, velká Litva. Tam to bylo, píše o tom už i ten román od Sinkeviče, pan Volodyovský. No oni to tam měli, tu Litvu až Kyjev a všechno tohle to měli. Rusové. No, ne, Poláci. Poláci. Takže tam to je, a už předtím to bylo za Rurika ještě, tak se tam s Polákama jako mydlili, to nebudeme řešit teďka. Takhle, ale my to tě řešíme ten, v různých historických dobách. Ale fakt je ten, že my jsme jako debilové prodali benzinové pumpy MOLu, benzinové ty rafinérie Orlanu, ano. A my tady nemáme nic, jediná ale šance to je všecko, byla, to je celá ta republika, to je vyprodaná. A teď bych chtěl tahat pěkně dokumenty, kdo se podepsal pod co. Ano. A tohle to by šlo všechno na Pankrác. Tady jediná šance je, co já si tak představuju, že bychom se, protože ten, já nevím, jestli neprodali dokonce ten ropovod, jo, jestli ta družba je českého státu, a myslím, že není. Takže jestli by nešel ta ropa do Slovnaftu a Slováci by nám posílali tak, jako to dělají teďka, že nám posílají, nebo posílali určitou část pohonných hmot, protože ta naše rafinérie to nestačí v těch Kralupech, tak nevím, ale každopádně už jsem četl takové názory, že pohonné hmoty budou na lístky. No, a já mám, velmi omezené. A tak, a já mám ještě horší vizi, že budou normálně potravinové lístky. No, to se taky může stát. Jo? To se taky může stát.
Takže vážení přátelé. To jsem nezakomponoval do tohohle toho jako řešení. A my jsme je zažili. Ano. Já jsem chodil nakupovat. Já jsem byl malej, chodil jsem s babičkou a pamatuju si, že jsem je nosil. No, v ruce, takhle v prstíka. Čili tohle to jsem ani neuvedl v té své řeči tady, v tom referátu. No, ale já jsem četl zase už někde, že nejsou vyloučeny, a to dokonce nějaký politik, že nejsou vyloučeny i přídělový, tak on neřekl na lísky, on řekl, že bude zaveden přídělový systém na pohonné hmoty. To je to tež. No, však i pamatujeme na to, na benzín na lístky. No, tak to bylo něco jiného. Dostal si určitý množství pohonných hmot ke koupi na ty lístky. Tak to si nepamatuju. Ne, ale to není to, že si skoupil běžně na poště nebo někde koupil si ty lístky na naftu třeba. Lístky na naftu na topení, no, že jo? No. Ne, to si dostal ještě v 50. letech, si dostal lístky na určitý množství benzínu. Tak to nepamatuju, protože my jsme v 50. letech auto neměli, takže jsem to neměl kdy zažít. No. To jsem nevěděl. Jo? Vím, že to bylo za okupace. Za okupace byl benzín na příděl a protože třeba takový Vlasta Burian, oni se mu ty Němci obdivovali, jaký to je herec, tak mu udělali bené, aniž by on jako o to žádal, a dávali mu ty přídělové lístky větší, tak kvůli tomu ho taky hnali jako kolaboranta před soud v 50. letech. No, po 46. roce. No a v podstatě ho zničili jako člověka. No, takže to vím, ale o tom, že to v 50. letech, tak to jsem nevěděl. No. To jsem nevěděl, protože si říkám, nezažil. Hele, máme po 9. hodině, vážení přátelé, dnešní povídání s ekonomem Karlem Jankem skončilo, byť nebylo úplně o ekonomii, a my si na příště ještě zase na něj dostane řada, tak si vybereme nějaké téma zase, co se týče ekonomie, a budeme už vědět jasně, víc, jo, co se to tady jako bude vyvrhnout. Nepochybuji o tom, že to bylo jako těžké téma dneska i pro posluchače, ano. Ale bohužel prostě jednak jsem cítil potřebu to tak napsat, jo, a napsat to i s určitým odborným náhledem. Takže uvidíme prostě, co to přinese. Co to přinese. Takže, vážení přátelé, Karle, díky, že jsi udělal na nás čas. Já ti přeju hodně zdravíčka hlavně, v našem věku je to potřeba. Dojeď dobře domů. Díky. No a zase někdy příště. Takže loučím se s posluchačem a všema, kteří toto dnešní vysílání absolvovali, a přeji všem také pěkný večer, pěknou noc a dobré zdraví a někdy příště zase nashledanou. Dobrou noc.